Radhoš je film o Slivovici. Je to příběh ze současnosti. A nemyslíte si, že je to nějaká pohádka. Všecko, co tam je, se opravdu stalo. Je to točené na Valašsku, v Radhošti. Je tam pěkná příroda, sranda. Ten film dělali mladí lidi, hrají tam neherci, tož nevím, co vám mám o tom říct. Přijďte do kina a uvidíte sami.